čus. Dneska jsem si vyrazil na svým grevlíku ocelovým, což je super věc na podzimní najíždění kilometrů, mimo jiné. Nicméně včera jsem se zúčastnil takového lokálního enduro závodu, posledního závodu téhle sezóny, s bandou místňáků, nadšenců, bikerů, a musím říct, že to bylo super. Na to, jak se mě ze začátku nedařilo, tak nakonec jsem se rozjel a bylo z toho nakonec čtvrtý místo, což beru všema deseti. Přede mnou pár sekund skončil Jirka, takže příští rok mu to musím vrátit. Druhý Michal Jáně a první mladák Jirka Bridge, který jezdí ve 14 letech fakt pecky. No, ale jak to probíhalo, to se pojďte podívat teď. Čus. Banda houbařů. 5, 4, 3, 2, 1. Jedeš, hodně štěstí. Čus.
Děkuji.